Martin Edelman se stal poprvé v kariéře maratonským šampionem, tak takhle dobré jste to asi ani nečekal. Nečekal jsem to takhle dobrý. Říkal jsem si, že by to do top 5 byla super. Rozběhl jsem to rozumně. Jde na 7. 6. místě a pak jsem měl cíli, takže to bylo úplně super. Kdy jste se vlastně dostal na to čelo a který moment byl pro vás rozhodující to, že jste vyhrál? Rozhodující bylo asi už hnedka na půlmaratonu, kdy to brácha Tomáš začal stupňovat. Já bych asi čekal ještě trošku na pozdější fázi závodu, ale běželo se super. A vlastně celou druhou polovinu jsem někoho dobíhal, takže to bylo skvělé. Právě brácha Tomáš, tuším, že vás doprovodil, respektive doprovodí na stupně vítězů, taky to asi těší. Jo, určitě to těší, škoda, že není na tom druhém místě, ale i třetí je super. Je to pro vás největší kariérní úspěch? Určitě. Děkuju moc a moc gratuluju. Díky.